Chtěl bych vám popřát klidný a spokojený vánoční svátky. Děkujeme za podporu, kterou jste nám po celý rok projevovali, i když to nebylo úplně ideální. A chci věřit, že příští rok už to bude mnohem a mnohem lepší a těším se na to, že ty radosti zažijeme podobně jako v tomto roce. A na to se všichni moc těšíme.